Bulhary, vinařská obec, od nepaměti osídlovaná kvůli úrodné půdě a blízkosti vodního toku, je malebná vesnice s bohatou historií. Samotný název obce prošel mnoha přeměnami, až se v roce 1249 ustálil na tom dnešním. S pestrou historií obce je téměř od jejího počátku spojena tradice vinařství, která tu přetrvává dodnes. My vám přinášíme malou ochutnávku právě z takové akce, kde bulharské víno teklo proudem a kde se s ním mohli seznámit návštěvníci z celé České republiky. Dnešní akce je horové tulání po bulharských sklepech. Jsou to vlastně otevřené sklepy a máme otevřených 11 sklepů. Je to 8. ročník a sešli jsme se parta kamarádů a založili jsme vlastně tady tuto akci. V prvním ročníku bylo 7 otevřených sklepů a od té doby jsme se rozšířili na 11. Jako všechny dobré moravské nápady, i založení této tradice vzniklo ve sklepě u pohárku vína. Vybavuje se mi to, jak jsme koštovali tuhle v zimě s kamarády z vinařství tady z Bulhar a říkali jsme si, dědina naše nemá otevřené sklepy. Stále, co s tím uděláme? No a zjistili jsme, že uděláme to, že to uděláme a že otevřeme ty naše sklepy. Ladil se termín a nakonec právě z mnoha důvodů vyhrál tento pátek hodový. Jednak je to pořád pracovní den, takže nechceme udělat masovou akci, ale opravdu takovou individuální, osobnostní zážitek. A je to při příležitosti vysvěcení kostela, hodů v Bulharech, takže kdo chce spojit someliérské enologické zážitky s bujarým hodovým veselím, tak přijede do Bulhar. Hodové tulání po bulharských sklepech je ze své podstaty a kapacity spíše intimní akcí. Své sklepy otevírá 11 zdejších vinařů. Hned v tom prvním jsme potkali starostu Jiřího Osičku. Moje vinařství je vlastně malé rodinné vinařství, které jsem založil před 20 lety a dělám vlastně jakoby sám víno a snažím se dělat veškeré odrůdy, jak z Bulhar, jak z vlastních hroznů, tak z hroznů nakupovaných. Ročník 2015 je obecně mezi vinaři chápán jako příjemný ročník plný slunce a cukrů. V bulharských sklepech mohli hosté ochutnat nejen tento ročník, ale také mnohá další vína. Vlajkovou lodí a odrůdou typickou pro Bulhary je Riesling vlašský. Myslím si, že ročník 2015 je jeden z hodně dobrých ročníků a myslím si, že má velký potenciál. Takže návštěvníci tady mohou ochutnat hlavně ročník 2015 nebo i jiná vína? Určitě můžou, jako maximálně je tam ročník 2015, ale jsou tu i jiná vína, i jako starší ročníky. Záleží, jak který sklep. Třeba u mě ve sklepě jsou dva ročníky 2014, zbytek je 2015. Můj sklep, říkáme mu u Rotundy, je tady v krásné oblasti Pálavy, obec Bulhary, letitá obec, vinařská obec a my tady se snažíme nabízet lidem vína zdejší, pálavský vína, moravský a předpokládáme, že uspokojíme zákazníky a že budou spokojení s naším vínem a že ucítí tu vůni Moravy, ucítí vůni našich výborných vín a že budou spokojeni i oni. Dneska jsme vybrali 6 odrůd, snažíme se vybírat vína od suchých až po sladší vína a máme tady jedno červené. Mám-li být konkrétní, tak z červených máme lehce barikový Dolfender a z bílých vín je to od Riesling Kolínského až po Pálavu. Myslím, že budou lidi spokojeni. My jsme rodinné vinařství pochylí. Vinařství funguje tady už několik let. Sklepní hospodářství jsem zdědil po tatínkovi. Hospodaříme zhruba na hektaru vinice, vyrábíme si vína z vlastní produkce. Nabízíme odrudová vína, odrudová sudová vína, lahvová vína, většinou odrudy z vlastní, nebo vína z vlastní produkce. Vyrábíme nebo pěstujeme révu a vyrábíme vína Riesling vlašský, Vetlínské zelené, Palavu, Muškát moravský a z modrých odrůd André a Svatohařinecké. My jsme malinká rodinná firma o 3 zaměstnancích, já, manželka, syn. Vyrábíme cirka 20 000 litrů vína, hrozny kupujeme, nemáme vinice. Děláme většinu vín jako v přívlastkových a většinu produkce jako dáváme do lahví. Jak dlouho už funguje vaše vinařství? Fungujeme od roku 2008, máme penzion a už jsme v té době začali dělat první naše vínka, ale vlastně to vinařství začalo až tak kolem roku 2011. Účastníte se od té doby pravidelně otevřených sklepů? Já jsem spoluzakladatel tady toho, vlastně, toho spolku. Co návštěvníkům nabízíte za vína?
No, vždycky nabízíme vlastně část toho našeho portfolia a snažíme se nabízet vína vlastně od suchých až po sladká, červená, růžová. Svěží bílá vína můžete ochutnat v rodinném vinařství nad sklepy. My jsme malé rodinné vinařství na úpatí Palavských vršků, specializujeme se primárně na svěží, ovocitá, bílá, predikátní vína a samozřejmě máme rádi i kořenité bukety a také musíme nezapomenout na červená vína, která dozrávají na Pálavě velice dobře a rozé, které opravdu narůstají v oblibě, každým rokem to jde znát. Takže vinařství nad sklepy. Od roku 1984 se vínem zabývá rodina Polova. Bedřich Pola, který patří k zakladatelům této tradice, nabízel ve svém vinném sklípku vína svého syna. Jaká vína zde návštěvníci mohou ochutnat? Tak je to vlašský Riesling, rolandské šedé, rýnský Riesling, muškát, moravský, potom je tady rozečko kivé, dále tady máme Cabernet Moravio a nějaká ta směska bílá. A jaké vína jsou pro Bulhary typická? Co bys tak označil za vlajkovou loď Bulhar? Myslím si, že je to ten vlašský Riesling, svatovavřinecké. Tohle je naše rodinné vinařství s naší rodinnou značkou Vinické Pulgary, což je starobylý název. A tady vlastně tomuhle se věnujeme už asi tak 10-15 let. Tohle nás neživí, není to naše prioritní zaměstnání, máme to spíš jako koníček. Máme asi 5-6 druhů vín k stálých a každý rok to jakoby obměňujeme. Jaká vína nabízíte návštěvníkům? Nejvíce asi jdou ty klasické zemské vína, jako je Vlašák, Vertlínské, ale i Pálavu a suší vína potom, třeba Tramín a tak. A účastníte se pravidelně otevřených sklepů? Ano, pravidelně obcházím a tenhle rok je vlastně první, co neobcházím, ale nalévám. Na bílá vína sušího, polosuchého a polosladkého charakteru se specializuje rodinné vinařství Vican. Produkují také vína červená, především Cabernet Sauvignon a Frankovku. Rodinné vinařství Vican založil a vlastní pan producent bobulí, vinářů a lidic, pan Tomáš Vican. Vinařství založil roku 2015, někdy v září, kdy nakoupil sudovinu i nerest do sklepů v Bulharech, které spravuje. V roku 2015 jsme měli jeden sklep a na přelomu roku 2016 tomu přibyly další tři, které jsme přes zimu spojili a opravili. Zasadili jsme do nich nejmodernější technologii a zkombinovali i s tradičním postupem, čili s dubovými sudy. Vinařství bylo oceněno i na několika mezinárodních i tuzemských soutěží. Nejcennějším patří Great Gold z Ameriky, konkrétně na soutěži Finger Lakes v New Yorku. To bylo oceněno na Rieslingu Vlašském 2015 výběr z rozumu z Ořechové hory. Jeden z těch nejúspěšnějších byl Tramín, který byl oceněný na soutěži v San Francisku rovněž zlatou medailí. Jaká vína jsou od návštěvníků otevřených sklepů taková nejžádanější? Rozhodně je to náš Tramínek a Riesling Vlašský suchý. I přes svůj spíše intimní charakter navštěvují otevřené pulgarské sklepy hosté z celé České republiky a jejího blízkého okolí. Odkud jsou návštěvníci, kteří se míří? Podle toho, jak s lidmi mluvíme, tak ty návštěvníci jsou z celé republiky. Je to opravdu směsice míst naší krásné republiky od Šumavy až po Krkonoše. Je to nádherná směsice. Přijeli jsme z Ostravy, jako je nás 8, je to tady skvěle, jezdíme tady pravidelně. Ale na otvírání sklepu jsme tady poprvé. A jak jste se o této akci dozvěděli? Dozvěděli jsme se to od známých, který tady bydlí, který tady mají sklep, Bohoušek, známá filmová hvězda, takže od něho a jako byli jsme tady vlastně už letos asi 4x, takže víme o té akci. Které sklepy už jste navštívili? Zatím jsme byli v jedničce, trojce, čtyřce, šestce. Jaká vína vám nejvíce chutnají? Tak my máme nejradši, nebo respektive já aspoň teda mám nejradši červené, sice mám v ruce bílé, ale jako zatím jsem nenarazil na žádné špatné. Plánujete se sem vrátit příští rok? 100%. Spolek vinařů z Bulhar otevírá své sklepy 8. rokem. To znamená, že za sebou mají již dostatečné množství zkušeností a zároveň dostatek nadšení a nápadů do budoucích ročníků. Plánujeme obveselit veřejná prostranství, například mužáckými zpěvy nebo ženskými folklorními soubory. Chtěli bychom opravdu zpestřit tuto akci tím, co ta moravská kultura lidem může nabídnout a to, co tady návštěvníci očekávají. Na co byste návštěvníky dalších ročníků nalákal?
právě na tu atmosféru, která je velmi, velmi osobní a myslím si, že ne vždy a všude mohou návštěvníci poznat přímo toho sklepmistra za tím pultem a nebo jeho rodinu, tak tady se to děje téměř výlučně a za to jsme moc rádi a chtěli bychom to držet. Přece jenom je to malá obec, která nemusí hledat ty cesty jako velké vinařské města, dneska u městy se jiné obce na Moravě, ale hledá si svoji cestu a jsme rádi, že návštěvníci nacházejí tento region čím dál častěji, jsme součástí Ledněcko-Valtického areálu, takže i to pojetí historie vína za mnou je, když z roku 1850, tak i to může být velmi zajímavé a to může přilákat. Na kvalitu bulharského vína. Určitě na kompletní prohlídku všech našich sklepů. Je to prohlídka, která se dá zabrat na až hodinu času s možnou degustací. Prostě je to tady bezva. Chcete vidět ještě něco?